Ono to neslyšíte, ale ninja. Ninja se blíží. Takhle ten kruh přijede. Aha, takže ona na druhou stranu, tamhle. Podle zvuku bude teda tamhle. Ninja tam lezí na schvál za garážema. Protože se bojí, že se vytalí. Ale. Už jede. A jede dál. A jenže opatrná. Je to kava, ona se bojí. Aby kava se celé ublížila. Že by přidala. Než ji vypne. Nahoře až čudlík, vole. Tak. Teď tady zase na stojánek, na ten hlavně, bys to mohla nakopnout. Nebo to nakopneš teďka už? Normálně. Už ví jak. Chci se na to postav. Máš tam rán, jo? Aha. Ale málo mi už tě jako bylo. Ninja to dělal poprvé, jak abyste se, ale ona to zvládne, ona akorát vždycky potřebuje motivaci. Máš to ve prostředku? Tak, jaký ninja? No. Všej plyn? Ale musíš pořád do toho vkročit a přijde plyn. Pojď. Poslední tři pokusy. Dělej, šlápni do toho. Přijde trošku plyn. Ale. No, plyn přijde jeden. Tak já to nastartuju, uhni.